Tento projekt je spolufinancován Evropskou unií. Partnerem projektu je Centrála cestovního ruchu Jižní Morava. Kam jedeš? Z Olešnice do Kunštátu. Vracíme se na místo činu. Už po druhé vyrážíme na výlet z Olešnice. Tady je totiž hned několik turistických atrakcí a po cestě do Kunštátu toho uvidíme opravdu hodně. Začneme na turistickém informačním centru, protože tady si musíme rozhodně vzít mapu a letáčky. Dneska opět sedáme na kolo. Z Olešnice pojedeme přes Ústup a Sulíkov do Rutky a nakonec do Kunštátu. To je celkem 14 kilometrů. Trasa je to celkem nenáročná, ale těch atrakcí. Vyberte si, jak je libo. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem si přišla k vám na Ticku pro mapky a letáčky. Máte něco? Máme letos nové. To je teda kompletní průvodce. Já chci jít z Olešnice do Kunštátu. Jaké atrakce tady na mě čekají? V Olešnici máme 3 muzea, Muzeum veteránů, Muzeum strašidel a Muzeum modrotisku. No tak já myslím, že si to spíš vezmu do baťušku a rychle vyrazím, abych toho mohla navštívit co nejvíc. Děkuju, nashledanou. Vyrážíme vstříc starým řemeslům. V Olešnici je totiž už od roku 1816 modrotisková dílna. Děti, v naší první lekci o starobylých řemeslech si řekneme, co to je modrotisk. Ale nebudeme tentokrát vyrábět ani bramborová tiskátka, ani tiskátka s kačenkami. Naučíme se, jak se dělá takováto krásná modrotisková zástěrka. Já vás tady vítám u nás v Olešnici. Zde děláme modrotisk. Modrotisk vlastně nejstarší způsob potiskování textilu ručníma formama. Proč ten modrotisk se tady dělá? No proto, protože se zde v minulosti hojně pěstoval len, takže byli tkalci zde, ty tkalci vyráběli plátno, no a barvíři ho barvili. No a 1849 sem přišel můj praděda, který ale byl vyučený tomu řemeslu tiskařskému, no a začal zde pomocí takhle ručních forem vyřezaných ve dřevě potiskovat to lněný plátno. No a mě nejvíc zajímá samozřejmě to, jak se to teda barví, tak budete mi to ukázat? Ukážu vám, ale prvně vám ukážu ten tisk, protože všechno zatím začíná u nás tím tiskem. Tak jdeme na to. No tak to mě zajímá. Tiskařské fígle byly totiž v minulosti rodinným tajemstvím. Takže já to rozmíchám, tu tiskařskou rezervu, vemu, tady máme takový jednoduchý zařízení, je to polštář, který plave na vodě, protože voda je nejrychlejší, ta nám furt drží stejnou měrnou rovinu. Takže já si tu tiskařskou rezervu rozetřu na tu podušku. No a natisknu ten vzor na to bílý plátno. A jdeme barvit. Tady máme dřevěnou káť, ta dřevěná káť obsahuje tu barvu indigo. My tu látku spustíme do té barvící lázně. Teď je to jakýsi zelený. A jo, to už je modré. Modrotisk chápu. Jedeme dál. Hned naproti turistickému informačnímu centru a radnici najdete Muzeum strašidel a postav pověstí Olešnicka. A pověsti, to já ráda. Jdeme tam. Zdravím a vítám v bývalé ledárně pivovaru v Olešnici, kde ožívají všechny strašidla a postavy pověstí našeho regionu. No moc mě nestrašte teda, pojďme si to tady prohlídnout. Dobře, nebudete se bát? No, možná, když tak se vás chytnu za ruku. Dobře. Tak tahle ta postava vypadá jako z nějakého amerického hororu, co dělá tady na Olešnicku. On to v podstatě takový hororový příběh je. Udál se v jednom domě na náměstí v Olešnici před mnoha a mnoha lety. Tehdy vypravovali svatbu, nicméně budoucí nevěsta byla mlsná,
zašla do komory na tvaroh, ten jí zaskočil a ona se udusila. A když potom jí strčili do rakve a dali do márnice, přišel ženich, dal jí zlatý náhrdelník na krk a rozloučil se s ní. To ovšem uviděl kostelník, který mu se samozřejmě ten náhrdelník moc líbil, přišel v noci, že ho ukradne a strhne z krku. Položil ruce na promodralé hrdlo nebožky a chtěl náhrdelník sejmout. V tu chvíli rakev spadla a nárazem se hrubka tvarů z krku díky uvolnila. Ta se posadila a pak skučila na vyděšený hrobníkem, který s výkřikem hrůzy prchal z márnice, aby až do konce života kopta. Olešnické ženy šly jednou na pole s malými dětmi. V okolí ale pobíhala zrádná divoženka. Jedné z nich dítě vyměnila krásnou semšku za ošklivé dítě s velkou hlavou a červenýma očima. Pravé mníko už nikdo nikdy nenašel a to ošklivé a zlé si prst do třetice všeho dobrého, další muzeum, tentokrát historických vozidel. Určitě tam bude i Eliška Junková. Nacházíme se u motocyklu Java 175 speciál z roku 1936. Na motocyklu je několik zajímavých technických řešení. Jednak je to ruční řazení pákou přímo do převodovky typu Albion. Převodovka má 3 rychlostní stupně a 5 neutrálů. Čili s tím jezdíte poměrně složitý, protože musíte pustit plyn, jo, a zmáčknout spojku, abyste mohli řadit. No jo, poctivá práce. Mě by ale víc zajímala ta prezidentská Tatrovka. Je to luxusní limuzína z roku 1968. Vyše vůz, správně seřízen. Chytne na první drc. A teď z jiného soudku. Nacházíme se ve vozidle Velorex 350, který je to kultovní vozidlo, protože hrálo v mnoha filmech, je taky vystaveno ve známém a obrovském muzeu v Olešnici na Moravě a hrálo v nejznámější filmu Vrchní prchní. A tenhle skútr taky znám, z filmu Homolka a Tobolka. Jaký je to muzeum? Nejlepší! A to mluví za vše. No a protože řízení jsme si zatím vyzkoušeli jenom pasivně, tak se teď vydáme do ski areálu. Tady jsou taky škárky, se kterými můžeme sjet celou sjezdovku. Takže nakonec budeš Eliška Junková ty. Dobrý den. Dobrý den. Tak vidím, že už tady na mě čekáte, to je od vás milé. Já jsem nikdy na takové káře nebyla, tak mi povězte, jak se to vlastně ovládá. Docela mám strach. Nebojte se, jdem na to. Takže, sedněte si. Helmu, nasadit. Výborně. Takže, brzda je nalevo. Jo, tím budete brzdit, napravo si zapřete nohu. Já vás teď zaháknu kotvou, pojedete nahoru furt pod lanem, jako zimní lyžaři. Jo, žádný vybočování, furt rovně prostě, abyste se držela pod lanem. Nahoře je nájezdový kopeček, až na ně najedete, budete z něj sjíždět tak, jak v zimě. Sjíždíte, zmáčknete tu páku, normálně silou zít, škupnou dolů. Kotva vystřelí, otočíte kolan doleva a necháte to couvat, když se otočíte. Couvání, klesu a jedete dolů. Jo, a pásy? Pásy zapnou. Jak rychle to pojede? No, tak jak to bude to odbrzit, no. Tak jsme na vrcholu kopce a před náma je první sjezd. Že bych se cítila teda úplně jistá, to nejsem. Zvedá se mě hladina adrenalinu. Jdeme na to! Thank you.
můžou řídit děti už od 12 let, rozhodně sem zajeďte, protože tohle to je fakt paráda. Ten adrenalin ti v Olešnici jen tak neklesne, holčičko. Vám kárky nebudou připadat dost dobrodružné, tak se tady v lese můžete zahrát paintball. Je to atmosféra jako ve vietnamské válce. Dobrý den. Tak jak jsi zabojovala, Aničko? No, dobrý to bylo, musím říct, ale potřebovala bych hodný spoluhráče. Tyhle ti docela šli. Příště svoje kamarády. No, nahlásit se a bude to. Každopádně potom mám teda obrovskou žízeň, máte točenou limonádu. Máme. No, výborně, pro cyklistu jako dělaný. Prosím. Děkuju. Dobrý den, máte tady volno. No, si už nikde jinde není místo. A nerudný lyžař ze zimy. Dobrý den, to jsem ráda, že vás zase vidím. Můžu si k vám přisednout? Opravdu není nikde jinde místo. Mm-mm. Nezapomeňte, že na Olešnicku už jsme skoro na Vysočině, takže nepodceňte své síly a pořádně si je rozvrhněte. Taky doporučuji terénní kolo, abyste si v klidu mohli vychutnat tuhle nádhernou přírodu. Ústup! Prosím tě. To je vesnice Ústup. Jedeme dál. Do další vesničky Sulíkova je to jenom 3 kiláčky. A u kostela přibrzděte. Vesničce si určitě všimněte roubenek za kostelem. Tyhle ty domky patří k těm nejstarším a potvrzují to, co jsem říkala, už jsme skoro na Vysočině. A už se blížíme ke Kunštátu. Ještě projedeme Rutkou. Tady určitě nevynechejte jeskyni Blanických rytířů. Dobrý den. Dobrý den. Já bych chtěla jednou na prohlídku jeskyně. Na prohlídku jeskyně a budete si přát jít i na rozhlednu? No tak samozřejmě, jestli to jde, tak ráda. Všechny ty sochy, které tady teď uvidíte, vytvořil Stanislav Rolínek. On se narodil kousek odtud v Bořitově v roce 1902 a byl vyučený čalouník. Mm-hmm. Ve 22 letech ale onemocněl na tuberkulózu, takže v té době nemoci toho řemesla nechal a začal chodit hodně do lesa. A v tom lese si jednoho dne objevil takovou skálu a rozhodl se, že do ní něco vytvoří. Vzal si doma nářadí, o kterém předpokládal, že by mohlo být vhodné tady pro tuto činnost. A to byla půlka nůžek na stříhání ovcí a hasičská sekírka. A tímhle nářadím vytvořil husické sousoši. Ty sochy byly velice zdařilé, byly v nadživotní velikosti, chodilo tam plno lidí. A mezi nimi přišel i můj dědeček František Burian. A ten pochopil, že ten Rolínek je zcela výjimečný člověk a že kdyby přišel sem do Kunštátu a něco zde vytvořil, takže by z tohohle zapomenutého koutu země se mohlo stát turisticky zajímavé místo. A měl pravdu, na Rolínkovu práci se sem chodili a dodnes chodí dívat tisíce turistů a mnohým z nich doslova spadne brada úžasem. Toto je nejkrásnější a nejzdařilejší, co tady Rolínek vytvořil. Socha svatého Václava na koni. Je to jediná práce, kterou Rolínek dělal už jako student Pražské akademie. Když se podíváte na spoustu detailů, které se dělají velice obtížně tady z tohoto hrubozrnného pískovce, když se podíváte, jaký má krásný výraz ve tváři,
když si představíte, jak je tady málo místa, že tady prakticky neměl možnost odstupu. A i co se týče proporcí při té velikosti, tak jsou přesné. S některými sochami musel Rolínek spěchat. Věděl, že už mu nezbývá moc času. V 29 letech zemřel, ale stihl tu zanechat bájné blanické rytíře. Blaničtí rytíři, kteří spí a kteří čekají, až bude naší zemi nejhůř, aby jí potom pomohli. My jsme vlastně takové odloučené pracoviště blaníku, by se dalo říct. Rytíři nám kryjou záda. Jako první sochu udělal Rolínek v Rutce prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka. To, co vidíte za mnou, je torzo sochy prezidenta Masaryka. V roce 1941 totiž přišel jasný verdikt. Buď to celou sochu odstraníte, nebo budou jeskyně uzavřeny pro veřejnost. No a Burian se rozhodl, že tohleto veřejnosti nám turistům udělat nemůže. Park okolo jeskyně je taková malá botanická zahrada s třešničkou na dortu. Asi 200 metrů nad jeskyní najdete rozhlednu Milenka, neboli Burianovu rozhlednu. Ta je pojmenovaná podle pana Buriana, který se o toto o všechno zasadil. Podívejte se, jdeme nahoru. Z rozhledny Milenka je také impozantní výhled. Za pěkného počasí odtud můžete vidět Sněžku, Praděd nebo třeba Pálavu. Tamhleto to je Boskobická brázda. A na druhou stranu, jak říkal František Halas, tady nabírá Vysočina dech. Kunštát a hrnčířství patří nerozlučně k sobě již po mnoho let. Hrnčířské řemeslo se na kunštátském panství s největší pravděpodobností... Já chci taky hrneček! Já už si tady vychutnávám kafíčko z kunštátské keramiky a mám tady pana Růžka. Pane Růžku, povězte mi, jak je to s tou keramikou tady? To tady trvá už hodně dlouho. No tak první hrnčířský dílny tady byly založeny kolem roku 1520 v 16. století. Vzhledem k tomu, že tady byly ložiska hlíny, ložiska jílu a že ti lidi to dělali jako sezónní práci. A ta tradice vlastně od té doby tady zůstala. No tak mi předveďte tu techniku kunštátské keramiky. Po vytočení na hrnčířském kruhu zboží volně schne zhruba týden až 14 dnů po vysušení zboží se zboží naklade do pece. Jak je taková pec velká? Tato má asi jeden kubík. Ježiš, no. Pálená plynem. První výpal, přežah, je asi na 1000 stupňů. A druhý výpal je na 1320 stupňů. A pak si domů můžete odnést hrneček, vázičku, talířek, mističku nebo třeba dvoumetrové světlo. Když jsem měla možnost si točení vyzkoušet, tak musím vzdát hold všem keramikům, není to žádná sranda. A tak si kunštátské mistry určitě přijďte prohlídnout na některý z jarmarků. Vyšlápli jsme si na kunštátský zámek, povězte, kam byste ho historicky zařadil a která je třeba ta největší zajímavost té architektury zvenku. No tak každopádně zámek v Kunštátě se řadí mezi nejstarší šlechtické kamenná sídla na Moravě. Jeho založení spadá již do první poloviny 13. století a intaktně dochované průčelí toho původního hradního paláce vidíme zde právě za námi. Kunštátský zámek nepodceňujte, určitě si vás získá, hlavně proto, že kastelán prohlídku vymyslel tak, jako by se zrovna odstěhovali původní majitelé. Thank you.
Nyní vlastně procházíme tu prohlídkovou trasu Kunštátského zámku, která se nachází v jižním, v takzvaném hraběcím křídle, kde jsou opravdu ty reprezentativní prostory. A tady tenhle ten zvláštní stůl sloužil k čemu? No, ono na první pohled vypadá jak zvláštní stůl, ale je to empírový, opravdu velice monumentální kuličník z 20. let 19. století. Chybí mu bohužel stůly před restaurováním, chybí mu ty mantinely, plátno je potrháno, takže dneska si kuličník nezahrajeme. Budeme to muset nechat na příště. Na webovkách jsem se dočetla, že máte jednu unikátní záležitost, a to je psí hřbitov. Vy jste mě sem zavedl, takže čím je tak unikátní? Unikátní je v tom, že se dochoval de facto jako jediný na Moravě, protože bylo to celkem běžné u aristokracie a ty psí hřbitovy byly téměř u každého panského sídla tady na Moravě i v Čechách. Nejstarší náhrobek psa Luxe z roku 1890, tak my díky fotografii víme, že to byl jezevčík. Na závěr prohlídky si určitě nenechte ujít zámeckou zahradu. Každoročně se tady koná výstava toho současného, co teď kunštáčtí keramici a jejich přátelé dělají. A my si teď dáme naše pravidelné opáčko. Společně jsme vyjížděli z Olešnice, kde jsme viděli modrotiskovou dílnu, muzeum strašidel, muzeum veteránů, potom jsme se vydali na sjezdovku, lyže jsme ale vyměnili za kárky, zahráli jsme si paintball a hurá na kole přes Ústup a Sulíkov rovnou do Rutky do jeskyně Blanických rytířů. Pak jsme se naučili dělat kunštáckou keramiku, no a teď jsme v Kunštátě na zámku. Mějte se pěkně a příští týden znovu na výlet. Však je taky sezóna, ne? Kam jedeš?